Tak jdeme. Zábavní dům nás čeká. Ty vole, to mi rozdrtí kameru tady ty válce. Ty jsi se posral, tam nejdu s kamerou. Tam s kamerou nejdu, ty vole, to by... jsem se asi zabil. No, roztoč to rychlej. No, no. Počkej, na tohle jdu taky. Dobře. A jdete! Že pro to má nějaký provaz? Tak a teď zkusím já svoje vlasy. Tak to mohu... Ano, moje vlasy nelítají. Dobře, OK. Nabij si hubu. Ale škoda, že tu nemají ten tobogán. Mají tady? Jo. Super, tobogán bude. Tady to jde. Ona neumí točit. Cože? Neumíš točit? Tak co to je? Na to, že to nejde. Juhu, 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 počkej, jak to roztočí jadle. Juhu. Jak to roztočí, počkej, jadle nohou. A běžíme. Juhu, že to nejde. No jeden. Jeden. Nejde to. Tak je to na nic. To je tady, to má být jako tady, to si mám chytat, jo? To hodí první, ať jsi natočená. Lol.
má dělat jako co? Nic. Nic, jo. Jo, dělá to, že to takhle jede. Do prdele. Tobogán, jedem, tak jeďte první. Tak já jedu. Mohu nám posádat, to je kráva. No a dej nohama do držky. Jeďte do piče. Do prdele držky. Jeď. Jde první. Jeď. Jde první, máš čas. Jo, dobře. Nemám čas. Já jedu. Jeď, to nejede. Až potom! Uzi! Ještě nebo jdeme? Půjdem. Dobře. Že je to zadarmo, tak se nebudem tak dlouho. Je to stejně na tom tobogánu, jo? Hele, stopka, ty nechoď ven.